Pražská kavárna, což je takové společenství sebe se utvrzujících lidí, kteří v životě příliš mnoho nedokázali. Teď asi, pokud nebude chtít, bude muset zavřít ústa. Shut up, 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 shut up. Jestli tady ten názor sdílíš nebo ne? Shut up, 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 shut up. To je bezlený. Prosím vás, nešahejte na mě. Tak než okamžitě, máš pro mě fotit. Máš pro mě fotit. Máš pro mě Thank you.